Dneska si otevřeme novej Pokémon set Obsidian Flames. V tomhle setu padá dokonce i několik Charizardů, takže já doufám, že dneska nějakýho otevřeme. No a já bych začal s tímhle, s tím Elite Trainer Boxem. Tak, co pak v něm máme? Tady takhle krásně zabalený. Tady máme klasickou brožuru, kde máme všechny karty, které v tomhle setu jsou. No jak už jsem říkal, tak v tomhle setu jsou dohromady 4 Charizardy. No a pokud otevřeme jenom jednou z nich, tak budu extrémně spokojený, protože ty Charizardy jsou i extrémně vzácný. No a co tady v tomhle máme, dámy a pánové, v tomhle Elite Trainer Boxu? Tak já to takhle rozbalím. Máme tady několik boostrů, na to se těším. Máme tady dokonce i hrací kostky, máme tady i hrací žetony, máme tu energie a tady je vlastně promo karta, kámo, a to je Charmander. OK, ta vypadá hodně dobře, já si ji nechám takhle i zabalenou. No a zároveň tady máme i slívy na karty, které jsou fakt jako pěkný. No jako poslední tady jsou tyhle řadičky, nebo já nevím, jak bych to řekl, ale používám to prostě tady, že se to takhle strčím do toho a tady mám třeba energie, takhle to sem strčím. Tady mám třeba balíčky nebo jiný kartičky, no a prostě díky tomu jako to mám takhle rozdělený. Každopádně všechno, co v dnešním videu otvíráme, jsem dostal od Veselýho draka, takže pokud byste si taky chtěli koupit nějaký Pokémon a otevřít je, tak rozhodně klikněte na první link dole v popisku, protože tam je link na Veselýho draka, kde si tohle všechno tam můžete pořídit. Ale co nás hlavně zajímá z celého toho Elite Trainer Boxu, jsou tady tyhle ty balíčky. Jo, a my tady dokonce máme ještě tenhle ten celý booster box, ve kterým máme další balíčky. Takže pokud nám v celém tomhle videu už nepadne ani jeden Charizard z tolika balíčků, tak budu extrémně zklamaný. Tak jo, pojďme rovnou tady na první, dokonce tady máme i Charizarda na obrázku. No a abych pravdu řekl, tak já nevím, jaký je tady card trick. Tohle z toho otevřu tak jako nepěkně, jo, podíváme se rovnou, co tady je, aby jsem zjistil, jaký je card trick. No a stejně tady jako žádná extra dobrá karta není. No a card trick, aha, tak tady je card trick jenom jedna, jestli se nemýlím. Fakt, že a je tady Charmander, kámo, OK, v tomhle balíčku. No ale bohužel v tomhle jsme měli jenom holokartu, aspoň jsme zjistili, jakoby, že card trick je jenom jedna karta bez toho kódu. Tak jo, je to jedna karta, otestujeme to ještě jednou, dáme kód pryč, jednu kartu dáme dopředu, to by měla být energie, takže vzadu by měla být úplně ta nejlepší karta, ano, máme vepředu energii. Co tady máme za karty? OK, OK, Magnemite. A tady máme Shockl. A jo, v tomhle balíčku, kámo, máme víc reverse holokaret, WTF? Fakt, že jo? Hoši, já tenhle set otvírám úplně poprvé ve svém životě a zároveň jsem ani nekoukal na videa z otvíraček z tohle setu, takže absolutně nevím, takže to tady proskoumám s váma. Na schválení, budou tady taky dvě reverse holo, to by asi měli, co? Ukáž. Tak první reverse holo, druhá reverse holo a poslední Palafin. A kámo, tři balíčky, zatím nám nic dobrýho nepadlo, ale aspoň už vím, že teda v každém balíčku máme dvě reverse holo. Tak pojď, bráško, bude tady Charizard, reverse holo a Scizor. OK, takže první nějaká lepší karta v dnešním videu, jako upřímně. Mně se teda moc nelíbí, jo, je taková červená. A jako poslední tady máme Darkaje holo. OK, a tuhle stů si dávám na stranu. Konečně nějaká lepší karta. Tak pojď, kámo. Charizard, Charizard, pojď mi, pojď mi, pojď mi. Klefa, OK, Charkadet a poslední tady je Togekiss. No nic. Hoši, otevřel jsem tolik balíčků a zatím nám jako moc dobrých karet nepadlo, já to nechápu. Já jsem jako hrozně unlucky zatím. Tenhle set mi zatím moc jako nepřeje. Tak co, změní to tenhle balíček? Hele, vidím tady něco dobrýho a je to Pidgeot EX, hoši, let's go. Tahle karta vypadá moc pěkně, líbí se mi, že je taková barevná. Kámo, a teď koukám, kolik ta karta stojí, hoši. Ta karta stojí 15 doláčů, když není gradenutá, tak to je mega dobrý. Tahle karta je jedna z nejdražších v celém tomhle tom setu. Nice, what the fuck? Jako dlouho se nám nedařilo, no ale tahle karta, kámo, je jakoby hodně vzácná, takže se nám to jako vyrovnalo, to neštěstí. Tak co, bude i v tomhle tom balíčku něco dobrýho, jako v tom minulém, kámo? Myslím si, že jsem tam viděl něco dobrýho. A co tam máme? OK, je to jenom holo. Myslel jsem si, že tam bude teda něco lepšího, ale nevadí. Už ani nevím, kolikátý balíček otvíráme, ale OK, Umbreon nám tady padl. V tomhle setu je i nějaký GameStop Umbreon a ten stojí 20 dolarů, kámo, ale tenhle ten GameStop není, jo. Ten GameStop tady má napsáno GameStop. A tenhle mi ukazuje, že stojí 2 dolary, kámo. Oni možná ty karty jsou jako trošku dražší, i tyhle ty normální, kvůli tomu, že ten set je nový, že těch karet ještě tolik není. Každopádně, co tady máme? Reverse Holo Lapras a poslední Toxtricity. No, nic. Pokračujeme v otvírání a já doufám fakt v toho Charizarda, kámo. To je můj cíl v tomhle videu, aby nám padl Charizard a... OK, tohle Charizard není. Už jsem si myslel, kámo, ale tahle ta karta jako nějak extra mě nezaujala jako vzhledově, ale je to prostě EX karta, takže jsem spokojený. Charizard, prosím,
Eevee Yoshi, let's go. My máme králíčko, co se jmenuje Eevee, takže to si taky dávám na stranu. Ta karta vypadá moc pěkně. Oh, nice. A co je ještě pod tím? Ok, pod tím je jenom holo, ale kámo. Tahle karta vypadá mega dobře. No a vlastně nám padl úplně stejný Pokémon předtím. Uši, sledujte. Nice, taký kombičko jsme hitli, kámo, ale tahle karta vpravo je vodu zesčí. No, už se nám to jako začíná pomalu rozjíždět, už tam začíná jako padat docela dobrý karty. Hele, tady máme ohnivou energii, kámo, tak přinese nám to Charizarda? Doufám, že jo. Tak pojď, bráško, tak pojď Charizard, ok, reverse holo a poslední trenér holo, no nic. Hele, vezmu tentokrát tady třeba z toho zadního balíčku. Ty krásy, máme ale ještě fakt hodně balíčků. A já toho Charizarda fakt jako chci hodně, takže doufám, že mi fakt jako padne. Tak co, bude v tomhle balíčku ten Charizard nebo ne? Ukaž, o, ale trenér kámo, Rhyme. Ty trenéři většinou bývají i docela jako vzácný a drahý, takže doufám, že tohle je zrovna jeden z nich. Vy ty ceny vidíte na obrazovce, jo, já bohužel se tak tolik zase nevyznám, jo, takže já jako ty ceny nevím, my je musíme vždycky googlit. Hele už, abyste si nemysleli, já ty Pokémony neotvírám, abych na tom nějak zbohatnul nebo tak, aby vám to jako nepřišlo z toho, jak tady ukazují ty ceny, ale je to spíš jen takový informativní a mě vždycky jako baví videa z Pokémonů, když tam ty lidi ukazují ty ceny těch Pokémonů, jo. A já jsem v životě žádnou Pokémon kartičku neprodal, všechny je mám v albu, všechny mám tady schovaný v krabicích. Jo, takže já jsem sběratel. A co máme tady? Entei, kámo, ten už nám taky padl. Já bych potřeboval toho Charizarda uši. Tak počkejte, já si tady vezmu tři tyhle ty balíčky, protože na každém je tady Charizard, tak snad mi to přinese Charizarda. Já si přeju Charizarda, ok, zase Umbreon nám padl. Reverso, a oh nice, Lechonk, nebo Lechonk, kámo, to vypadá jak úplně prase tenhle Pokémon nějaký. Ok, to je hodně good a pod tím zase Entei, no nic, ale aspoň zase nějaká dobrá karta do sbírky. Jdeme tady na druhý balíček, který nemá na přebalu Charizarda, tak schválně, pane nám tady Charizard, nevím proč, ale přijde mi, že vzadu je tady nějaká dobrá karta, vypadají ty okraje tak jako dobře, reverzlo a prosím, ať je to Charizard, a jo, je tam, let's go, já jsem si říkal, že to vypadá dobře, kámo, a má. Máme tady Charizarda. Mám pocit, že tohle je zrovna ten nejhorší Charizard, jako z těch čtyř, co v tomhle tom celém se tu padají. Já se hnedka podívám, ale ještě předtím ho tady musím, že jo, strčit do slívu. Je to tak, hoši. Je to bohužel ten nejlevnější Charizard, co v celém tomhle se tu padá, ale je to zatím naše nejdražší karta, kterou jsme dneska otevřeli a zrovna padla v tom boostru, kde byl na přebalu Charizard. Tak co, kámo, tady je taky na přebalu Charizard. Ale hele, já už jsem jako docela spokojený, kámo, ale chtělo by to jako ještě nějakýho lepšího Charizarda, třeba full art nebo něco takového, jako to by jsem se vůbec nezlobil, tak co, bude tady Charizard taky, ne, ale je tady taky dobrá karta, EX, Melmetal, fakt se nám to tady začalo jako hrozně rozjíždět, tak počkej, vezmeme třeba tady na přebalu, to ani nevím upřímně, co je za Pokémona, tak co tady bude, bude tady nějaká EX karta na konci, nebo ne, to se dozvíme právě teď, a ne, je tady holo, máme tady ještě tolik balíčků, že prostě tady je, otevřu taky takhle, ale vypadá to, že tady nic, ale máme tady něco, to je jako Pokémon, jo, už já jsem takovouhle kartu v životě neviděl, ta má úplně takovou jako unikátní grafiku, to je fakt jako Pokémon, jo, to vypadá jak nějaká ponorka, cože, tak tohle je hustá karta, no ale nepřestáváme, otvíráme další, hele, Charmander, ok, a co tady máme, já to otevřu zase takhle, nevypadá to nějak dobře, ne, není to dobrý, bohužel, jenom reverse holo, kámo, a holo, tak jo, uděláme teďkon card trick, no a co, budeme mít tentokrát štěstí, když ho udělám, o, vzal dvě a poslední tady Klefa a poslední Entei. Ok, ale kámo, ta Klefa vypadá už je extrémně dobře. Já bych chtěl ještě jednoho Charizarda. Jako já jsem říkal, že by mi stačil jenom jeden, ale já jsem rozmazaný prostě. Já chci ještě jednoho Charizarda otevřít duši. Tak co, budeme ho tady mít? Ne. Teďkon udělám zase jako takový triček, jo. Vy to hodně odsuzujete v komentářích. Nemáte rádi, když dělám nějaký takový věci. Vy máte rádi, když dělám hlavně card trick. No ale já tady dám, že jo. Tady by měl být nějaký dobrý Pokémon. Tak projedeme zbytek balíčku, jestli tady náhodou něco nebude třeba místo reverse holo nebo tak. Ale Charmeleon, OK. No vezmeme tady ještě další balíček. Tak to je energie, že jo, tady je další dobrý Pokémon, tak ho sem takhle položíme. Projedeme taky ten balíček, jestli náhodou tam nebude ještě něco dobrýho, ale nevypadá to. No už tady teď nám ležejí na zemi i dvě karty. No a v těch dvou kartách buď to bude holo, EX nebo full art nebo něco takového. Tak schválně, bude tam třeba Charizard. Ukaž a... Oh, nice! OK! Kam a tenhle art se mi taky mega líbí, úplně takový zajímavý. Ty kráso, tahle karta vypadá moc hezky. A nám vlastně už tenhle Pokémon padl. Sledujte, hoši. To je on? Kámo, tenhle Pokémon má úplně hustý arty. To je mega hezká karta, ty kokos. OK, spokojený jsem. A co máme tady?
A tady je Palafin. Holo, no nic. Tak jdeme udělat klasický card trick, tak jak to vy všichni máte rádi. No a co, bude tady něco dobrýho? Eevee reverse holo, OK. Tu si tady odkládám. A jako poslední tady scissor. No nic. Hele hoši, nechci, aby tohle video mělo půl hodiny, jo. Takže já jakmile otevřu nějakýho dobrýho Pokémona, tak video hnedka končí, kámo. Prostě já se s váma ani nestihnu rozloučit, prostě hnedka skončí. Tak co, bude tohle ten poslední balíček dnešního videa? To se dozvíme za malinkou chvilku, ne? Nebude. Normálně mi fakt otevřeme možná úplně všechny ty balíčky, co tady mám, ty kokos. Protože jsme prostě unlucky. A nebo to tenhle ten balíček změní a to video skončí. Ukaž? Ne. Bude tady něco dobrýho, ale omylem jsem udělal trošku špatně card trick, ale to nevadí. A furt nic dobrýho, hoši, btf. Normálně ty Pokémoni nechtějí, abych ukončil tohle video. Pojď, Charizard, pojď. Ne, nic. Teď už musí padnout něco dobrýho, hoši. Já to cítím, že v tomhle balíčku už něco dobrýho padne. Tak co, bude tam něco dobrý? Jak je to možný? Já jsem fakt otevřel teď tak 8 balíčků třeba a nepadlo tam vůbec nic. Od té doby, co jsem řekl, že jakmile padne něco dobrýho, tak končí video. Tak to prostě absolutně nepadá. Bude už tady něco dobrýho? Reverse holo a holo. Fakt, že ne? Tak co? Reverse holo a poslední. Hej, já to nechápu, hoši. Jakoby to, že vám padne dobrá karta balíčku, je podle mě šance tak 1:3. To znamená, že pokud máte 3 balíčky, tak aspoň v jednom by měla být nějaká dobrá karta. Myslím si, že to tak nějak je, jakoby. Je to jenom jako odvuka, já to tak nějak odhaduju. Ale jako zatím to tak nevypadá. Reverse holo a poslední, co tady má. OK, konečně dobrá karta, hoši.